sportu jsem vedený už od malá rodiči. Začínal jsem s fotbalem, poté jsem k tomu přidal florbal a od 9 let jsem hrál hokej za Hradskou Slavii Třebíč a působil jsem jako brankář. Asi od 16 let jsem začal jezdit na kole a to mi vydrželo až doteď. Ráno vstávám o 5:30 a jdu běhat ráno před školou ještě, protože to jakoby nastartuje obecně metabolismus a také to pomáhá nahubnutí. A poté jdu do školy, kde vlastně bývám asi tak do 2 hodin. A pak následuje teď v zimě trénink na trenažeru či valcích, což zabere nějaké 3 hodiny a pak znovu se proběhnout nebo posilovna. Denně vychází trénink asi tak na 6 až 7 hodin. Na kole jezdím díky bratrovi, který dělá závodně triatlon v Brně. A takhle spolu můžeme trénovat a trénujeme ruky. Spousta známých se mě ptá, jestli jsem nezačal s kolem příliš pozdě, ale já si myslím, že to tak není, že vlastně ten hokej a tyto sporty, co jsem provozoval dříve, že mi dali ten obecný základ a vyhovuje mi to takto. Mezi mé největší úspěchy patří určitě vítězství v závodu světového poháru v Lucembursku, kde jsem vyhrál také etapu a dále bych asi uvedl vítězství na mistrovství České republiky letos a zisk puntíkatého dresu pro nejlepšího vrchaře na závodě míru v Terezíně. Za loňský rok byl nejlepší úspěch asi vítězství v etapě světového poháru ve Švýcarsku. Jezdím pouze na kole a to nějakých 5-6 hodin denně. Nejoblíbenější trasa je asi do Rakouska přes Hardegg, kde jsou výborné podmínky pro trénink. Tato trasa je asi 150 km dlouhá, no a ročně najezdím okolo 23 000 km. A to ještě k tomu se přidají řada hodin strávených obecnou přípravu. Tento sport je finančně velice náročný a neobejde se bez nějaké finanční podpory. Tímto bych chtěl poděkovat Jiřímu Kabelkovi, který mě podporuje jak materiálně, tak i technicky. Pro zajímavost, cena závodního kola se pohybuje ve 100 000 korun. Kolo, který je poměrně kvalitní, tak dělám pro Honzu vlastně 3 roky, co tady Honza jezdí vlastně jako závodně. Jezdil ve favoritu v Brně, teďka vlastně do Itálie půjde jezdit. Takový kolo se hlavně musí udržovat v čistotě, to znamená, že se to kolo musí umýt, vyčistit a pak zkontrolovat. Takže se zkontroluje chytěz, kontrolují se špice, kolo hází, nehází, pláště jsou ojeté, nejsou ojeté nebo poškozené. Vlastně a pak se to kolo celý sechytí, to znamená, aby fungovala schrazovačka, fungovaly brzy. Takže takovýhle servis dělám Honzovi a on nás za to odmění tím, že vždycky něco vyhraje, tak se přijde pochlubit. Vlastně rámy se dneska používají z uhlíkového
laminátu, říká se tomu česky řečeno karbon, je to vlastně umělá hmota. Je to velmi lehké, velmi pevné. Takový kolo váží tak 7 kg. S tím, že vlastně co se všechno může na tom vyrobit z karbonu, tak se vyrobí z karbonu a je to teda lehké a pevné, opravdu. Cena, co se týče ceny, tak cena takového kola se počítá třeba od 100 000 výše. Jo? Takže dneska se tady používá 11 koleček vzadu, protože aby tam byl teda rozsah od nejlehčího po nejtěžší dostatečný, tak se tam používá 11 koleček, dva talíře vchodu, to naprosto bohatě stačí. Pak se ještě může volit, pokud se jede náročnější trasa, můžou se volit lehčí převody a těžší převody, to jsou tam různý varianty. Jsem byl na závodech v Itálii, tak mě oslovil pan Jiří Daler, olympijský vítěz z Tokia na dráze, který mi dal kontakt na Pavla Padrnose, což je bývalý exprofesionální cyklista, který pomohl Lance Armstrongovi ke 4 vítězství na Tour de France, že by tu byla šance jezdit za italský tým, který se jmenuje MG Quist Norda Visla. Je to profesionální cyklistický tým, jezdců do 23 let, který má sídlo v Itálii v Toskánsku, poblíž města Pisa. Náš tým má dům na pláži ve městě Massa Carrara. Budeme zde bydlet s ostatními členy týmu a určitě bude zajímavá zkušenost a už se na to moc těším. V brněnském týmu jsem působil jako jeden z lídrů na závody a teď v Itálii si jsem vědom toho, že si svou pozici budu muset opět vybojovat. Jsem jezdil na silničním speciálu značky Favorit. Zde se mi okolo technicky staral Jiří Kabelka. Po příjezdu do Itálie se mi okolo bude starat tým profesionálních mechaniků. Když se jedná o profesionální tým, tak veškeré náklady na pobyt mám hrazeny týmově a mi bude poskytnuto veškeré sportovní vybavení od veškerého oblečení přes tretry po kolo a značka kolo, které budu jezdit, je Whistler. Po příjezdu do Itálie mě čeká zdravotní prohlídka a fasování veškerého materiálu. Poté na začátku února jedeme závodit do Španělska a do Francie, kde ty závody odjedeme pouze spíše tréninkově. Díky lepší teplotním podmínkám, než jsou momentálně v Itálii. Jediný možná problém by mohl být se školou, kde navštěvuji gymnázium Moravské Budějovice a mám zde domluven individuální studijní plán. Bude to velice náročné období, protože mě letos čeká maturitní zkouška. Rodina mě od malička vždycky podporovala, je jisté, že o mě budou mít určitě i strach, ale společnýma silama to určitě zvládneme.
Jelikož je to italský tým, tak se zde bude mluvit především italsky a určitě v mém zájmu, abych se co nejdříve naučil italský jazyk a už na tom také pracuji. Mým cílem a zároveň přáním je dostat se na takovou úroveň, abych si mohl vyzkoušet zajet slavnou Tour de France. A pevně doufám, že se mi tento sen jednou splní.